od roku 2015 nabízíme našim firemním partnerům kurzy pro instruktory praktického vyučování, které vznikly pod záštitou Národního pedagogického institutu, tenkrát ještě Národního ústavu pro vzdělávání. Kurzy organizujeme vždy před začátkem školního roku, s tím, že jejich četnost navyšujeme podle zájmu uchazečů, tak aby byl zachován poměrně malý počet účastníků v každé skupině, aby mohla proběhnout jejich efektivní praktická část. Hlavním obsahem toho kurzu je hlavně odborná část výuky, to znamená ta část školních vzdělávacích programů, která se vzdělává na pracovištích firem. Dále je to ale také pedagogika, psychologie. Část kurzu se věnuje organizaci toho odborného vzdělávání, jeho evidenci a podobně. A obecně ten kurz přizpůsobujeme, jeho obsah přizpůsobujeme jak teda našim potřebám, tak hlavně potřebám zaměstnavatelů. O kurz jako takový mají zájem instruktoři zejména z větších firem, kde probíhá praxe žáků v průběhu školního roku ve větším počtu. Přestože je to pro nás zatěžující a v tom období začátku nebo konce školního roku náročná činnost, tak je pro nás velkým přínosem to, že opravdu instruktoři si odnesou celou řadu informací, navzájem si jiné zkušenosti. Velmi zajímavá je pro nás také zpětná vazba od těch instruktorů, vzájemné sdílení zkušeností, protože na každém pracovišti ta organizace probíhá trošičku jinak. A je to opravdu velmi cenná zkušenost a jsme velmi rádi, že se nám podařilo v roce 2015 takhle systémově kurzy pro instruktory před začátkem školního roku zařadit do programu vlastně běhu školy. Příprava instruktorů vlastně v rámci tady tohoto kurzu vlastně nám dodává, aby ti zaměstnanci, kteří do toho kurzu jdou, získali zkušenosti, jak s těmi žáky pracovat, protože každý ten žák je nějaká jiná osobnost. Ten pracovník musí vědět, jak na toho žáka, po té stránce psychologické. Po stránce manuální, tam je to jasný, tam prostě zapřáhnou ty hochy do té práce a mají nad něma dohled. Snaží se maximálně, aby ti žáci pracovali co nejvíc samostatně, ale mají ten dohled, aby věděli, že to je takhle správně. Mám zpětnou vazbu asi od žáků, že někteří ti instruktoři vlastně nesedí. Já říkám, pánové, vy budete, pak se vyučíte, doufám, že zdárně, a pak nastoupíte do nějakého provozu a tam budete pracovat. A nevíte, s kým budete pracovat. To dáte po sice výpověď, nedáte. Takže vy tady celá ta příprava na těch provozech je ta, že se naučíte jednat s lidima a vycházet s nima